práce žije, šikovný kutil, jmenuje se Dráťa, má vercajk v dílně a zlaté české ruce. Dráťa šikovný kutil, každé ráno vstává s pívkem v ruce a láskou se dobra dává, televize, mixery a počítače, všechny ty. Tak já vás zdravím, přátelé, já jsem Drátěnka a máme tady další zakázku. Nevím, jak se tomu správně říká, ale našel jsem to na internetu, že to má svůj oficiální název Zednická nabíjačka. Spousta lidí tomu řeknete asi fanka, zednická fanka. Tak budeme teď opravovat zednickou fanku dneska. Tak, jdeme. Já jsem si tam z toho sundal násadu a jsem s tím líp manipuluje. Snad jo. Počkejte, já vám musím stůlit. Já vám musím zase stůlit to rádio. Ono, taky tam byl dotaz. Tak pane mistr, vy jste si změnil intro kvůli autorským právům, ale to, že vám tam řve rádio, to už vás nezajímá. Samozřejmě, že mě to nějak tak nezajímá, protože můj kanál, je mi to jedno, je to můj kanál, já ho zpeněženej nemám. Takže já autorský práva nějak tak úplně řešit nemusím. Ale lidi, co na mě reagují, a protože já ty reakční kanály mám rád, já vím, že někteří se tam smějí tomu, hodně lidí mi to říká, že jsem spíš ve světě pro blbce, ale já si tak nepřipadám. Ono, berte ty videa v tom, že já tím dokazuju, co? Že se dá řemeslo dělat jakýmkoliv způsobem. Jo? Já vím, že lidi, co jsou svářiči ve fabrice 20 let, tak prostě když vidí, že něco svařují, tak jako se jim chce zvracet, jo? Ale tady máte důkaz, že to jde.
jakýmkoliv způsobem. Mámu musím ubrat. Kolik tam mám? 98 ampér. Tam 40 ampér. Dám tam 40 ampér. Něco hláš si jej. Se tam per, nic mu nedám. To nejde svařit, to se propaluje. To nesvařím, to se propaluje. Tak. Máme jednodenní zpuždění se zakázkou. Protože včera jsem si myslel, jak to rychle svařím. A tady vidím, že to svařit nejde. To uděláme jinak. A ono to musí být utěsněný, aby z toho netekla ta věc. Ta malta nebo beton nebo co se s tím nabírá. Takovou radost vám neudělám. Prdele, všechno padá za ten stůl.
No. To by eventuálně možná i šlo. Čtyřka nejtek. Čtyři jedna. Někde jsem měl od toho kličku. Že ty jsou krátky. Třeba nějaký dlouhý. Vám ukážu, jak se nejtujou tady ty nejtíky. Bez nejtovačky, pozor na to. To povede. Snad se mi to povede. Co vyrazím ten dřík. Jak ty, že to nejde. To vyklíču ten. Jo, aha, já jsem to měl zmáčknout, pardon.
Prvně z toho vyndám tenhle ten klasický trn. Jo. Teď si to přitáhnu. Položím normálně na plochu a roztluču ho. Roztluču ho jako koudelka. A mám zanejtováno. Jo? Jednoduchý. Zanejtuju to takhle všechny díry. A mám zanejtováno. Tak, zopakujem si to nýtování. To nýtování ještě jednou. Mám tady klasický nýt do nýtovacích kleští. Kladivo. V ruce to neudělám. Vemu kladivo. A z toho nýtu vyrazím ten dřík. Jo, nesmím ho utáhnout do směráku, musím ho nechat na volno. Vyrazím tenhle ten dřík. Z nýtu mi zbyde právě tahle ta část. Tu jsem zasunul. Položím si na nějakou plochu. Položím ji na plochu tímhle prstenem ji položím tady na nějakou plochu, jo. Já si jenom tady stluču plech. Já vím, že už jste na to někdo možná z vás přišel, ale já to musím prostě ukázat. Já jsem takovej druhý Einstein, nebo druhý Leonardo da Vinci. Byl taky nějaký vynálezce, že? Takhle to vemu a teď ten nejt rozkluču. On mi asi nebude sviňák držet. Teď ho normálně rozmátím. On by mi snad neměl nic hroznýho vyvíst. On tam drží. Ještě tady dáme asi jeden, ať to drží. A obávám se, že teda, jak to tady nejtu, tak se obávám, že se s Fankou bude muset soused asi brzo rozloučit, protože tady už je to zrezavělý úplně na hádry. Jo, takže ještě nějakou práci to zastane a když se to rozsype, tak to bych chtěl koupit novej naběrák. Takže takhle, jo, prostě vemu nýtek, vyrazím z něj dřík, tady tím prstínkem ho položím na plochu, vemu a rozmlátím. Sice je to zrzavělý už na krám. Jakože to za chvíli asi skončí stejně v kovošrotu, ale... Ježišmarja, ono je to veliký ta samolepka.
No to z toho stejně za chvíli spadne, ale to je jedno. Ono se to rozmočí v té maltě, jo, je to papír, ale... Schváleno drátinkou, takže jo. Takže... Nevím, jak tomu mám říkat Fanka, já tomu celou dobu říkám Fanka. No tak Fanka je opravená. No a já si... Už zavřu dílnu, dneska už nic dělat nebudu a já se s vámi loučím a zase u drátinky. Někdy čau.